Dobrý den přeji, jmenuji se Michal Janza a jsem autorem projektu Kouze na příležitost a nepěk se živit vlastními koníčky. Přednedávnem se pustil zdarma do světa myšlenkovou mapu, kde jsem sepsal všechny mýty o koníčcích. Sepsal jsem tam taky nejčastější chyby, co lidé dělají se svými koničky, že je potom obírají o spoustu peněz a čas. Co opravit? A jak to napravit, a samozřejmě jak začít a uspět. Na toto téma myšlenkové mapy vzniklo potom 10 výukových videí, kde je to rozebráno dopodrobná. Tady tyhle všechny věci, co jsem vyjmenoval. A jsou ke zhlednutí ve Facebookové skupině Živí mě mé koníčky zdarma. Takže pokud se zajímáte o toto téma, máte nějaké koníčky, které vás objevují o spoustu času a ještě víc, o, ještě o více peněz. Přihlaste se do této skupiny a hned v první lekci se můžete podívat na všechny tyto videa zdarma. A proč vlastně natáčím toto video? Na poput lidí, kteří viděli myšlenkovou mapu a nebo viděli nějaké ty videa, mě bombardovali dalšími otázkami, že by chtěli vidět tohle, chtěli by vidět tamhleto a vlastně chtěli by vědět víc. Takže na tento poput těchto lidí vznikl online kurz, který začne se spustit do provozu zřejmě těsně po novém roce. Ale teď je čas Vánoc a čas rozdávání, čas dárků, takže jsem si řekl, že na pár dní teďka spustím předprodej tohoto kurzu za velice výhodnou cenu a to z toho důvodu, že si na ten kurz budete muset chvíli počkat do nového roku. Takže pokud vás zaujalo tohle video nebo téma tohoto videa, jak se živit vlastními koníčky, nebo je, ať je, nebo je třeba jen zapřáhnout, aby vám vydělávali nějaké peníze zpět do vašeho rozpočtu, najděte odkaz někde kolem tohohle videa, bude odkaz na uh, tento online kurz a na tom odkaze se dozvíte všechno podstatné a všechno důležité, co potřebujete vědět, co se dozvíte v tomto kurzu, co se naučíte v tomto kurzu a samozřejmě je tam spousta, spousta bonusů k tomuhle kurzu a za totálně zvýhodněnou cenu předprodejní, protože si na ní budete muset malinkou chvilku počkat. Takže děkuji za pozornost, mějte rádi své koničky, hýčkejte si své koničky a může se stát, že vám ty koničky jednou začnou vydělávat peníze nebo vás dokonce budou živit. Ahoy.